Ještě bych chtěl upozornit, nechali jsme vyčistit sedačku, ta je úplně čistá na sezónu. Já mám ještě letní model šatů od Bandyho, ale přijde podzimní. A musím se zeptat, je tady pan Odvárka? Jo, on tady... Ježišmarja. Jo, to jsou konfety. No tak to vám děkuju. Pane Krauze, já nám přeju k 10. výročí show všechno nejlepší. Děkuju vám, já vám přeju ke stejnému výročí show taky všechno nejlepší. Děkuju. Uděláme spolu selfiečko. Tak si uděláme selfiečko. A odpálíme konfety. Odpálíme konfety, jestli víte, jak se odpalujou. Teda takhle, to se takhle od... Takhle. Výborně. Neumíte si představit ten nervák, když ta vaše židle byla prázdná. Tak ještě jednou, moc mě těší a moc děkuju. A dortík si pak dáme spolu. Tak děkuju moc krát. Tohle to, kdybyste byl tak hodný, neberte si to tam, to by přesto lidi neviděli. On si to od vás asi někdo vezme, ne? Takhle, ta sedačka byla čistá. A je to teď jak dělaný na to tady pozvat hosty, ale... Tak je to taková oslava, no. Tak já ji sice poškrábu, ale vyčistím. Tohle dám semhle. Tak, teď se podíváme na nějaký novinky, jaký máme teda. Jo, tak tohle mě zaujalo, prosím vás, co si všimněte. Německé ministerstvo chce, aby lidé venčeli psi alespoň dvakrát denně. Nerealistické, míní pejskaři. Nevím, který ministerstvo to chce, vnitra nebo obrany, nebo já nevím. Ale jako jestli ministerstva budou dávat takový doporučení nebo případně nařízení, kolikrát venčit psa, no tak to bychom potom už o svobodě moc mluvit nemohli. No. Tak. Elektřinu kradou lidé za desítky milionů ročně, vynalézavost je bezbřeha. To prej zjistili distributoři elektřiny, když kontrolovali, kde všude lidi kradou elektřinu. A zjistili, že je všude možně a hodně. No tak je to drahý, no tak samozřejmě ta česká zkoumavost a koumáctví se u toho dobře projeví. Tohle je dobrý, prosím vás, americká vláda chce změnit zákon o sprchách a na to apeloval prezident Trump. A to proto, že on vysvětloval, že ten proud z té sprchy je malej a že například, když si sprchuje hlavu, takže on si to potřebuje osprchovat dobře, protože jeho vlasy musí být perfektní. No, tohle má z dobrýho proudu. Má vlasy, jo. Ježišmarja. Tohle mě taky zaujalo. Kauza Beretta to teď projednává pražský soud. Všimněte si, prosím vás, kdo jsou tam ty hlavní podezřelí nebo obviněný. Bývalá pražská žalobkyně, to je pěkný. A pak důležitý kontakt byl na policii, vedoucí odboru korupce a na protikorupční policii a u celní zprávy pak zase se objevil protikorupční detektiv. Čili všichni, co měli na starosti korupci, se účastnili té korupce. No, tak to se nedivím, že se toho nemůžeme jen tak zbavit. Tady to je brazilský prezident Bolsonaro, ten omylem do vzduchu zvednul Liliputána, protože si myslel, že to je dítě, blbec. Tak ho zvednul a pak koukal, jaký starý dítě. Tady modelka po plastice nedodržela sexuální abstinenci, prasklý zadek. To jsou problémy moderní doby, dřív tohle nebejvalo, věřte tomu, jako... No to by dneska stačilo. Tak, to by bylo všechno. Tak, já to tady. Tak,